Holky, co je? Máme tu jeden menší problém. A jaký? Černý stín vyhlásil válku. Jak chce válčit? No, postupně se snaží vlastně kousnout úplně všechny koně, co jsou v tomto městě. Což se mu už docela daří, takže my se musíme schovat. A no, chtěl bych kousnout i vás. A chce válčit proti mně, protože když jsem byla v té jeskyni, tak on chtěl, aby jsem se prostě napila jeho krve, aby jsem umřela a ostatní nebudou. Ne, ty nesmíš umřít. Jo, budeme válčit. Ano. Dobře. Jdeme ještě pro Star a... Proč pro Star? Protože je to vampír, takže se nám bude taky chodit. A půjdeme do jedné jiné jeskyně, kde nejsou upíři. Ok, jdeme pro Star. Segra? Co to bylo? Co to, pojď se mnou. Tady budeme. Proč mě jsem dotáhla? To tu běžte zadu. Ok, pojďte. Au, sakryš. Dobře. Jsme tady, doufám, všichni, kteří tady můžou být. Dobře, Madeline. Doufám, že se sem tak rychle nelze. It's so magnetic, my body is moving, I'm sure where I'm headed. All of my senses have left me defenseless. The darkness around me is promising vengeance. The price that I'm willing to pay is expensive. There's nothing to lose when you're lonely and friendless. So my only interest is showing this princess that I am the queen and my reign will be endless! I want what I deserve! Ještě tady fort někdo je. Holky, jde sem černý s tím, jo. Ahoj. Jdeš. A teď tě zničím. Zuzu, počkej. Dobrý. Můžeme se schovat tady. Jo. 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 Pojďme, nech nás najde. Jo. Musím s ním bojovat. Nesmí toto dělat ostatní. Pokud se mu vzdám, tak budou všichni volní. Ne, to nemůžeš. Zuzu! Černý stínek. Co je? Tady mě máš. Můžeš se mnou bojovat. Mm.
Susu. Říkám i hned ji. Pust. Vyhrál si. Musím si a jestli mě ještě jednou podvedeš, už nikdy nikoho z těch upírů neuvidíš. Segra. Zuzu. Zuzu. If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same?